Nazdar lidi, zdarec, ranec, je tu Český Vidlák a vítejte u tohoto pokračovací hry na naši hru Webstrovi vzhůru domů. Prosím vás, hned vás musím upozornit, hoďte tam odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jeden další díl, ale hlavně, ať vám neuteče adventní kalendář České televize Dčko, protože to by byla velká škoda, kdyby vám to uteklo. Tak teď hned klikněte na odběr. Tak, už to máte, super, já počkám. Tak, a my jdeme pokračovat. Tak, s naším pavoukem, máme tady lasery. Tak, dívejte se na to. Musíte vypnout tlačítko, ale tož pavouku. No, zas tady zlobíš. Furt tady krucinál ten pavouk zlobí. Máte jenom omezený čas k tomu, běž dolů. Jo, tohle je nebezpečný, to dávejte pozor. Ano. Tak. Opa, běžte do protirytmu. Ne, pavouku, ne, nebudeš se houpat. Ještě ten penízek. Ne, nehoupej se tak moc. To s tebou nebudu kamarádit. Tak. Jsi na maximum, výborně. Ohohohoho. Ojojoj, já jsem se lekl. A tady je kostka. Ano, kostka, na tu jsem úplně zapomněl, prosím vás. Tady máme šrouby. Pozor na šrouby, protože vám můžou ublížit. Já se bojím. Uf, dobrý. Super. Hezky to rozjedem, jak se sluší a patří. My jsme to vypli. Dívej se na to. My jsme to vypli, ani jsme nechtěli. Tady je peněz, prosím tě, to je... Strašně moc, jsem nečekal, že tady je tolik prachu. Tady je tolik prachu. No ale asi tady nemáme co dělat, že? Jakože, že to nebude žádná taková sláva. To je ono. Vyšvihnouti se nahoru jako ladná krysa. A tam to musíte vypnout, ten laser, tam. Teď je to správně. A vyšvihnout se nahoru jako ladná krysa se vám podaří právě teď. Jo, já vám říkám, kdy se vám to podaří a kdy ne, to je vrchol, že? Tak, to je ti k ničemu, pavouku, nemůžeš takhle. To nemůžeš dělat. Ohoho, výborně, pavouku. Překvapil jsi mě. Přeci jenom ses ode mě něco naučil. Jsi přijdu jak Spider-Man, opravdu. Ale co tady? No, to jsem chtěl, přesně to jsem chtěl. Takhle jsem si to představoval, prosím. A pavouku, nevyšlo to, no. Tak, ještě jednou, pojď. A leď jako po železe, výborně. Nádherná práce, sehnal si zlatoprnku, to je velmi vzácná mince. Výborně, pavouku, podíváme se ještě na kraj, ale ne. Tam je to nebezpečné, my jsme úplně zapomněli, že tam jsou ty šrouby. No, tak je lepší teda se pojistit a jít dolů normálně, no, nevidíte to. Normálně půjdeme dolů. A rychle. A rychle, prosím tě, hlavně, jo? Protože nás to jinak zabije, ten paprsek. Rychle, tak. Je stres. Velký stres. To bylo nádherné.
Opatrně, pavouku. Nacházíš se ve velmi v velké blízkosti. Honem rychle, prolétni, to bylo ofous. A už vidím cíl a my máme plný počet bodů. No to je neuvěřitelné, pavouku, ty jsi to zvládl za 5 minut. Dívej se na to, máš 3 hvězdičky. No já ti tleskám, to byl nádherný level. A my pokračujeme samozřejmě na další. Hop, jak to lítá. Jako pes na koštěti. No a co tady? Podnikneme tu něž něco nebo ne? No tady asi nic. Já chci tam tu minci. Pavouku, já chci tu minci, seber mě ju. Výborně, pavouku, výborně. A co tady, pavouku, další mince, výborně. Ale proč se to teď vyplo? Tomu nerozumím. Ne, nebudeme dělat blbosti. Jo, takhle, já už tomu rozumím. Víte, na co to tady je? Já už tomu rozumím, ovšem. My musíme tu kostku shodit. Dělej, vyprš. Výborně. Tu kostku musíme shodit. Pavouku, musíš se rozběhnout. Musíš se rozhoupnout, pavouku. Jo, a to jako jen tak nepůjde. To je nám k prdu. My potřebujeme, abys to zvládl. Teď, abys to zvládl. No, vidíš, jak jsi šikovný, pavouk. Já jsem ti věřil. Ty jsi blázen. Já teď nevím, kam to mám shodit totiž. Tu kládu, tu kostku. Hop, kostka dolů. Výborně. Neboj, já se bojím. Tak. Asi jsem. Co teď? Jo, stají na to modrý. Jasně. Jistě. Aby nám zmizelo tohle, no a teď k čemu jako, k čemu jsi to potřeboval? Ha? Teď úplně na prd. To není možný, to nemůže být na prd. Tomu se říká přechcat systém, výborně. Čeho jsme tím dosáhli? Podle mě úplně ničeho. Co když se pohnu? Co když to budu chtít? Já jsem se lekl strašně, jsem se lekl, až jsem se bál. Já chci tu pinci, dělej. Hop, to je ono. Tak, co když to mám shodit dolů? A do prčic? Ale ano, to musí být nějaká cesta, já tomu věřím. Já věřím tomu, že ta kostka patří dolů. A nevím proč. Ale určitě je to správný návod. Ale musíme projít vždycky jenom... Tak. Oj, pavouku, pozor. Pozor. Jejda. A proč je to zase dočasný? Proč je všechno furt dočasný? Víte, jak mě to nebaví, když je to furt dočasný všechno? Chce, aby to bylo na furt. Co tady? Tady nic není. Je zlatá ta, zlatá zlatka. Zlatá muška. Ovšem létáte krásně, pane pavouk. Ovšem, kdyby to bylo s větším švihem. O, to bylo velmi nádherné. A ladné. Ještě jednou, prosím, tenhle
No, to bylo velmi pěkné, ale nedotáhnuté, to je velmi škoda. A ta mince teď nebyla vzata, proč? Tomu nerozumím, asi nějaká chyba. A pojďme něž. Ještě jednou, ano. Ano, výborně, výborně. A co je dole? Jo, to už jsme se dívali. A hop. No, dobrá. Kostka patří zřejmě zde. Aha, zajímavé. Ale k čemu je nám tady tohle? Tohle už zase nerozumím. K čemu mě bude tady tohle? No, zřejmě k ničemu, že? Tomu už nerozumím ovšem. A tady to je co? Dobře, vyzkoušíme tady tohle. Ano, tuška, ano, posune se. Pak tady jsou šrouby. Jo, to musíme přeskočit, jo? To je strašně nebezpečný, ale... Tak to zkusíme. Ale je to hrozně nebezpečný. A pak musíme přeskočit tak, a jenom kousek. A do prdele. Pardon. Veškeré snažení je vniveč, bylo zmařeno. Takže, co z toho plyne, nesnažte se jít za zlatou mincí, protože to vám do cíle nepomůže, to vás spíš akorát zabije. Takže, co z toho plyne? Plyne z toho poučení, nechtěj zlato všechno, co se třpití. Samozřejmě. Tak pojď, vyskoč. No, krásně, umíš skákat. Vidíš, že to jde i bez toho. Tady potřebujeme krabici. No, co teď? Asi jdem dolů, protože tady nic, co tady, že? Co já s tím tady? Potřebuju krabici. Tu mám? No nemám. Tak jak to mám asi udělat? Proběhnu to všechno najednou. A já to zkusím aspoň teďka. Teď skočit, uděláš hopsa. A pak znovu hopsa. Výborně, jak to není? Pak jenom popojdeš, teď jak se to posune dolů, tak člověk jenom popojde. A potom nadskočíš. Dobře, a ta tuška musí jít pryč a pak skočíš. Teď. Do háje. No, vím, že to nebylo úplně náplní mého let's play, ale já chci získat tu zlatou minci. A aniž by to dávalo smysl, rozběhni se, ano. Já chci prostě tu minci. Já tu minci potřebuju, víte? Já tu minci chci hned. Tak, pojď na to. My to zvládneme, Tohle je mimo hru, jo, teďka. Zase skočíme, ale ne moc. Pak se posuneme, pozor na rypadlo. Výborně. A teď je ta zákeřná věc. Nazdar. Výborně, máme minci. Zlatou minci. A k čemu nám to bylo? Úplně k ničemu. Takže co z toho plyne, vůbec ju nezbírejte, je to fakt k ničemu. Jo, ta mince vám k ničemu nepomůže.
Ta mince vám opravdu prostě nepomůže. Teďka spíš si připadám, že jsem v bludném kruhu a nevím, co mám dělat dál. Asi to bude mít spjatost tady někde s tímhle pokračováním, ale pravděpodobně ne, protože si myslím, že to je konec. A já jsem se teď zase uvedl sám sebe do propasti, do pasti a musím to zase projít. Tak jo, tak si to zopakujem, proto aby jsme se zachránili. Do prčíc, to je jedno. Prostě když začnete tady tu hru, tak musíte jít tady, jo? Nechoďte nikam jinam, choďte sem. Hop, to vás nezabije, nebojte. Tohle už jsme zkoušeli, tady je ta kostka. Musíte získat jako první totiž. To je úplně nejdůležitější z celé hry. Tady ta kostka. Tak, musíte tam skočit znovu. Na dva švihy, vidíte to. Pavouk to zvládl na podruhé. Nazdar, tak. Teď nám to flákne sebou dolů. Výborně, kostka spadla. Ohní, tak. Kostka letí dolů. Kostka letí na modrou. Na modrou, zeberete minci. Pokračujete dolů. Tak. Problém. Musí být vyřešen. Ta kostka patří dolů. Takže kostka padá. Vy zhodíte kostku sem, ještě jednou. Zhodit kostku dolů. Posunout kostku tady. Posunout kostku víc a to stihnem. Ano, krásně vypočítané. Běž s tou kostkou. Ne, já umřu. Konec. Já vyrejčuju. Na 1000%. Ještě jedno. Nebudu to opakovat. Říkám, že tu kostku potřebujete získat. Tyjo, tak to je ale masakr, jak dneska nám to nejde. Ty, já jsem byl mnohem lepší let's player, když byl adventní kalendář teda. Vidíte, zvládli jsme to rychle, než jsme očekávali. Jo, teď pro tu modrou rychle. Víte, co to je úplně zbytečný, to pro tu modrou tady lítat. Rychle dolů a rychle pavouku posuň to ještě dolů, znovu padáme, tak běž to posun tam teďka, zas a znovu, jak nějaký film, člověče. Tak, a teď plnou parou vpřed, to stihneme. Tak, výborně, přeskočili jsme, obtížný úsek. Tak, co teď bez toho laseru teďka? Zlatoprnku už hledat nebudu. To mě je fakt jedno. Tyjo, ale tady ten knoflík, já si myslím, že to k něčemu bude. Jo, to je přesně ono. Co jsem si myslel? To je ono, tady musíte jít. To je ono přesně toho, jak dosáhnout finiše. Tady to musíte uvolnit. Ajajaj, to není ono. Zmáčknout, slidenout, vylítnout a chytnout. Ty kráso, fuj, tak teď jsme unikli smrti fakt o vlásek jenom. A zase, hej, to ne, tohle.
To je fakt masakra. Tady ten... Ano, výborně, výborně, pavouku, to by se to podařilo, radši se přichytni. Tak. A teď opatrně. Tak, takhle to vypneš. Takže, ještě jedno, vypneš to. A musíš pohnout. A tam už je cíl. Ne, teď jsme málem umřeli, to nemůžeš dělat. Ne, to nemůžeš takhle. Dělej, kámo, jo, my jsme to dali, my jsme v cíli, jupi, výborně. Tak, to bylo něco. To byl teda díl, to vám teda povím. No a před náma jsou poslední 3 levely. Tak, to bylo hodně hardcore, ale zvládli jsme to, vidíte. Vidíte, že všechno se dá. Všechno jde, když se chce. Takže to je ode mě všechno. Já doufám, že se vám to líbilo. Určitě hoďte like a odběr pro více videí. Ať vám neuteče ani jeden další díl, ale hlavně ať vám neuteče adventní kalendář České televize Dčko. To bude úplně největší pecka tohoto roku. A já se moc těším. A já vás zdravím, mějte se krásně a zase někdy na viděnou, naslyšenou. Český vidlák vás zdraví. Ahoj.